myslím, že ten finish byl skvělý a nějak od té půlky sezóny už jsme věděli, co chceme hrát a všichni jsme si šli za tím a nakonec to padlo pro nás dobře, že jsme skončili čtvrtí a máme jistotu do čtvrtfinále. Já si myslím bojovnost, asi potom na konci, že nikdo nevypustil žádný souboj, všichni se chtěli srážet, blokovat střely a dělat tu černou práci a to si myslím, že vede ten tým k úspěchu. Když člověk prohrává s takovým týmem 6-2, nezdá se, tak ukáže nějaký charakter a myslím, že jsme to ukázali i my, když jsme vlastně z 2-6 vrátili zpátky na 6-6, ale bohužel v prodloužení jsme prohráli, ale už jen to, že jsme se dokázali vrátit, bylo něco neuvěřitelného a takové zápasy budeme pamatovat. Za mě určitě, myslím si, že tady to by mělo zdobit každý tým, ale myslím si, že jenom na nás. A měla by to být ta naše tvář, tady tohle, že vlastně nikdy nic nezdáme a bojujeme až do konce. A asi se Spartou jsou to vždycky takové vyhrocené boje a ať už je to tady doma před skvělýma fanouškama, nebo na Spartu taky přiložil strašně moc lidí a to se vždycky hraje parádně pod takovou kulisou. Těžko říct, já jsem to četl už různě někde na internetu a všude to létalo tady ty otázky a za mě já moc nevím, já jsem jako nic nezměnil, nic nedělám jinak, furt si snažím hrát ten svůj hokej, který hraju už nějakou dobu a jestli je to tím, že letos mi to prostě víc napadalo než loni, třeba i ta přesilovka pomohla samozřejmě, kde jsem nabral nějaké body a myslím si, že jsem měl větší důvěru od trenéra než třeba loni, takže možná tohle. Nikdy jsem nezažil takovou sezonu a je to poprvé a myslím si, že na to má podíl celý tým, tím, že se dařilo klukům, s kterýma jsem hrál v lajně, ať už to je Flíček nebo Zaťacingy, tak to vytáhlo i mě, že vždycky je to, není to jednotlivci, ale je to vždycky o tom týmu. Jít krok za krokem, zápas po zápase a dotáhnout to, co nejdá. V té základní části přece jenom člověk na to asi trošku víc myslí, že někde hrál, ale teď v tom playoff tam jde všechno stranou, všechno kamarádičkování a tady ty věci, to do playoff nepatří a my se budeme rvat za Kometu. Člověk už se tady trošku zvyknul za ty 2 roky a mi se tady v Brně líbí, jak říkám, jsou tady skvělí fanoušci. Výborné prostředí k hokeji a je to plus, je to kousek domů, takže za mě asi nemám na co stěžovat. Asi ne, ono. Tady má největší slovo Zaťa, že jo, a my ho všichni respektujeme a není to tak, že třeba já mám asi Ačko a měl bych nějak víc mluvit nebo takhle, ono. Je to přece jenom číslo na drese nebo písmenko na drese a kluci máme právě skvělou kabinu v tom, že máme víc lídrů, nejsem to jenom třeba já nebo Zaťa Viny, ale je tam Marci, Cingy, Flíček a nás tady prostě strašně moc, kteří by se taky zasloužili a dělají výbornou práci. Snažím se, já nevím, být pozitivní spíš, ne? A ono to z toho vyplyne, že když člověk se usmívá, tak je to lepší, než když je zamračený a je to nějaký morous a ta sranda k tomu sportu a to celkově k životu patří a člověk by se měl usmívat i ve špatných situacích. Tak já bych chtěl určitě fanoušky pozvat k nám do Winning Group Areny. Mají se určitě na co těšit, my budeme hrát na 100%, nevynecháme žádný souboj a samozřejmě si k tomu hokeji můžete dát i dobré pivo a klobásu, takže doufám, že vás tady uvidím co nejvyšším počtu a přijďte fandit.